Ще стана. Стана. Стана заечи, каш добро заечи. Jedeme na výlet, všichni. Je to v piči. Jistě máte povinné záchranné vybavení, že? Stačilo? A nůžky? Jsou nerezové? Nevím, já jsem na ně nechcel. Nemáš kde se vyjít. Přizni. Co blbneš? Boha, cigo, nemůže vidět krev, hovno. Přizni. Stanu. Jsem slepej, kurva, slepej jsem. To je z toho chlastu. To byl taky nápad, svářet bez brejlí. No, já jsem žádný podělaný brejlí nikdy nepotřeboval. Stanou, píčové, uhněte! A tak mi věci musíte filištronsky.